se můžou vždycky se najde nějaká motivace. Přesně, přesně tak. A jestli to chcete, co je tvoje nejoblíbenější, co to čistí? Sadomaso. Sadomaso. A máš tam nějaký jako konkrétní dobrý sadomaso, protože to je samozřejmě široký. Určitě. Já jsem ráda, když se točí latex, že nějaké oblečky, prostě od nějakého lehkýho jenom, až pohár do oblečky, že to vypadá jak vetřelec. A pak se specializuju spíš na ty kožený věci, takže důdky, různý bičíky a tak. Když jsem koukala, tady je zadu nějaký stánek se svazováním a tak, když jste zkoušela, točila si něco takového? To přiznám se, že ještě ne, ale určitě to je v plánu. Jestli když bude nějaká nabídka dobrá, tak jsem pro. Jo, takže slyšeli jste to, jo? Že by byla nějaká nabídka na svazování. Přesně tak. Bude dobrá. Jsem tady. Dobře. A chci se tě zeptat, protože tohle video má být i pro holky, který se začínají porno průmyslu věnovat. A všeobecně eroticky. Máš nějaký doporučení sama za sebe kreslený, tak řekla, že... Tak jako většinou je to hodně zkreslený, tato téma. Protože lidi si myslí, že vidí jenom takový to pozlátko, takže prostě, že to natočím, roztáhneme nohy, natočíme něco a tím to vlastně, ale vůbec není takhle, je to těžký. Ale mě to baví, protože já jsem jako herečka každým coulem prostě a miluji to hraní a všechno kolem, ale samozřejmě má to svý pro a proti, což znamená, že určitě se nejdřív zjistit hodně informací o tom, třeba od nějaký známý nebo kamarádky, co točí porno pro ty holky, protože fakt to není tak, jak to vypadá na takový jako odiv lidí jenom. Vlastně tak to asi známe všichni, že jako ne všechno je na videu tak, jak je to se dálo. S těma kapama postelí, že jo, člověk něco očekává a pak jako realita jiné. Takže říkám, že je to jako, když člověk natáčí tom, že je tu scénu natáčí 30krát. Tak jako v mém případě třeba to není pravda, protože já jsem talent od přírody, takže mě to jde prostě. Ale jsou takový, no, spíš to záleží na tom chlapovi třeba, když jste nás klukem. Protože prostě jenom ty chlapům se musí postavit, že jo, a někdy to prostě není tak jednoduchý, takže spíš čeká na toho kluka. Ale já nemám jiný problém, já jsem si připravená, neříkám jako, že se to užívám, protože přece jenom práce je něco jiného než soukromí, ale vždycky do toho mám všechno, no, a jde to vidět. No, ale slyšela, že jsi teda velká hvězda internetu. Jak, s jakým videem jsi se nejvíc proslavila? Hodíš nám to? Je to právě, teda já jsem už zmiňovala tu stránku. Je to tom na Pornhubu a je to prostě romantika, není to nic speciálního a je to právě třeba moje třetí video, protože na to, že jsem jako začínala, tak... No jako za tady to video, když jsem vlastně začínala, tak jo, právě že jo, mě to se vám překvapilo, protože mě to poslali fanoušci, že jako mám tolik a tolik slídnutí a teď to